Rád přispívám na dobré věci a jak jistě víte, tak Duklo pořádá charitativní streamy, kdy ze svého dává taky nějaký podíl, respektive to, co vložíte vy, vloží i on. Takže i já jsem se rozhodl mu dát člena a přispět tak na dobrou věc a vás tedy vyzývám, abyste navštívili alespoň jednou Duklokův stream a učinili tak to samé. Věřte mi, pomůže to. Frajer, díky za člena. Čekajte sekundu, chat, já musím si popapnout ten chat. Vůbec není za co, Duško, jsem rád, že jsem mohl přispět stejně jako vy ostatní a budu moc rád, když přispějí i další akce, samozřejmě platí jen do konce června, takže být vámi tak si hodně pospíším. Každopádně se s vámi loučím, měj se i ty, Duško, a pokračuj v tom, co děláš, je to opravdu bezva. Maj se, čus čus.